Takže ahoj, zdraví vás Jupik a to je naše video. A z Minecraftu. Tady je, počkej, kde jste, kluci? Tady je Honza, který se právě skoro zabil. A náš nejlepší hráč Kecik.cz. Protože furt kecá. No a tady třeba bude náš barák třeba. To jsme dali jenom kit start, tak se nedívte, jo. Do pytle, co se to děje? Je to všechno pokacené, nikdo neumí dosekat celý strom. Že? To je úplně hrozné. Neumí nic No udělat. tady nám nechal i dveře, tak tu bychom se mohli. Tady bychom se mohli ubytovat, počkej. Tady crafting table. Zabral jsem crafting tables. Jsem slavný. Dragon. Tak počkej, já udělám rezidenci pro nás 3. Ne, pojď jak se to jmenuje, jak se to jmenuje? Počkej, díra, pevnost, rezidence, shop, spawner, výhody, warp, SCVC. Co to je SCVC? Hele, někdo tady má baráčíku, no. No ale to je reskou, s reskou. Ne, to není s reskou. Je. No, určitě, že. Jo. No. Jo, hej, to bude naše. Negrifuj, to bude naše. Ale když tady má loknuté bedny a všechno. No tak ale aspoň mu můžem čorknout. Ale jo, jdem do podzemí, pojďte. Tady. Negrifujte, hoši. Dám mu to rozbít. Ale já jsem... Hej, prý, negrifujte, hoši. Jdeme to rozbít. No tak mi teda ne. Oh. Počkejte. Hoši, víte co, vy budete dolovat, já budu vás ochraňovat před zombíny. Tak jo. Oh, počkej, musím si vyrobit ty. Enderman! Tak ho zabij. Já vás budu chránit a Enderman nás zdrhá. Enderman, zdrhám, hoši. Bogo, budu vás ochraňovat před vším, a i před chastama. Enderman, vás zdrhá, hoši. A enderčorka. Však já jsem ti říkal, že tam je Enderman. Enderčorka. Čorka jenom. To je jenom čorka, to ti nic neudělá. No právě, A jo, enderčorka, do pytle. nekoukej se jí do očí, ať se ti koukne nedostač. Jsem tu. Hej, já zabiju asi tu enderčorku. Kde je enderčorka? No, všichni 3, pojďte na ní. 3, hej, nekoukejte se, koukněte se dozadu. 3, 2, 1, enderčorka na enderčorku. Do pytle, kde? Kde je enderčorka, kde je pomoc? Musí se dívat dole a buchat jí do noh. Hej, to jsi mi jako fakt pomohl. To jsi nemohla říct dřív, Vogo? Já to říkám každý den. Ale říkám si to pro sebe. Pavouk, tady je pavouk, někde to je pavouk. Ty máš X-ray, tak se ti nedivím. Ne, já nemám X. Ale máš. Pavouk! No, určitě to není pavouk, ne vůbec. Ne, Tak A kde je neříkej. ta čorka? no nevím, asi už jsme ji zabili. No, jasně. Já jsem našel jeskyni. No, jasně. Hele, creeper. Je, to se nám bude hodit, hej, neskakej tam vůbec. Ty MT. Jestli to je TNTčko. Kde? Jo, je to. Jo, to je dobré. Ale to je creeper, ale lepší. Creeper. Je Creeper, Nazar Creeper, Mr. Creeper. Dostáváš? Vtipni. On ti dává bacha. Creeper, nasáváš vítr. Jo, plus něco. Je, tak to je hezký barák. Beč, našel jsem ho. Hej, zabijeme. Hej, já už bych si postavil barák, protože mi to jenom to ani z toho nic nebudou mít. Já už si stavím barák. Nestavěj. Já jsem našel úplně dobrou věc. Teda kopu si barák. Kdo chce zlato? Já. Výborně. Promiňte, ale mě, protože tady vedle mě je můj strašně otravný brácha. Tak prosím, ignorujte to. Ignorujte ho.
Prostě ho neposlouchejte. Kaka. Hej, tady jsou další pece. To si všimla až teď, jo. Potřebuju warbench, prtněte se ke mně. Hej, potřebuju warbench, prtněte se ke mně. Zombie. Pokud budeš bydlet se mnou. Šlápek. Spolne. No dobře, Ten šlápek. Takhle to děláme. Pojď sem ten na šlápku. Do bytle. Pojďte na šlápka. počkej, já se dosetláme. Díky. Tady bude náš barák. Jo, já jsem prtl Honzu. Ježiš. Ej, Honza se bojí toho. Temno šlápka. Nebojím. Tady je zombie. Proč bych se bál ubohého zombie? Hej, to PACEPT 1 neexistuje, jako to nejde. Dejte PAC. Ano. To už nepůjde. Tak to teda ještě jedno. Hej, tak husté. Obsidian musím prdět. No tady jako bádek taky hnusný se srát. To já jim to griefnu dole. Tady nechci být, ty se. No, tak si bydlí někde jinde. Máš lopatu? Co to je? Že co? Ty nemáš lopatu nebo co jako? Jako mám? Máte. Je, díky. To je moje, vypadni. Ne, můj stůl. Můj stan. Dej mi ho. Je žádný nemá, to má Honza. Honza! Já mám minus 23. A dej. Movinu hledaj. Dej mi. Ne, Markovi. No dělej. Počkej. Když to je Warben, tak to dělá. Tak, lomenec. Máme společnou truhlu. Počkej, lomenec modify. Honza. Moc modifikaci z Honza 2. Hej, Jo. mám přidat drabka? Ne, nepřidávej ho. Enderčorka v našem bytě. Počkejte, nic nedělejte. No dívejte Bouchám. A ty pizza prostě Creeper. řekněte. Ještě, že to je creeper. Dej creeper, myslíš? Ne. Jste nahoře, hej? A nevím. Stylizace. To by už stačilo, jsme už, to bude asi, no. Takže čau lidi. Budeme natočit tady druhý pár a tak dále, takže čau.